Bo tohle fakt ne. Ne, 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 ne. Takže ještě jinak. No, se mnou to bude taky na dlouho. Ahoj, já jsem Lucie Mudráková. A minulý rok jsem vyhrála projekt Můj první milion. Soutěž mi dala potřebné sebevědomí k tomu, abych si zařídila živnostenský list. V současné době mám spoustu nových kontaktů a nedávno jsem vydala svoji první autorskou knížku, Medvědí příběh. A jo, jsem prostě šťastná. Studuju, do toho podnikám a není to jenom pořád fajn. Je to hodně. Ale jo, jsem šťastná, takže pokud víte, co vás baví, a opravdu to tak cítíte, jako že to chcete celý svůj život dělat, tak neváhejte, pojďte do tohohle projektu. Jako jo, budete muset něco udělat, něco sepsat a tak, ale pokud to fakt chcete, tak je to určitě obrovská šance dělat jednou to, co vás baví a živit se tím. Já se tím zatím tak úplně neživím, ale mám k tomu dobře nakročeno, takže jo, pojďte vyhrát můj první milion.